Takže první věc. Tohle je otázka, která se strašně často opakuje. Nebude otevření IPv6 domácnostem znamenat zvýšení hrozby infekcí, nezabezpečení domácí zařízení, děravé IoT, televize, V4 znatem částečně chrání? Jako z pozice člověka v T-Mobile, který zaváděl IPv6, bys to mohl vědět celkem dobře. Ono je to složité v tom, že vlastně pokud předpokládáme stav, který je dneska s IPv4 internetem, a to je masivní skenování a hledání zařízení, která mají třeba nezabezpečené managementové rozhraní nebo která mají schopnost provádět třeba útoky na DNS servery, tak samozřejmě tam to riziko je u IPv4. U IPv6 tímhle způsobem toho zákazníka víceméně nevyskenujete. Co můžete vyskenovat ovšem, a co se mně i povedlo v rámci DSL-ka kdysi, je vyskenovat routery těch zákazníků. Pokud víte, jaké používají adresy, například na lokálních rozhraních, a jakou adresaci má, nebo jakou adresaci používá ten operátor. Pokud ty routery nejsou zabezpečené, což jsem taky zažil, tak jste schopni se dostat těm zákazníkům na management vzdáleně po IPv6, změnit jim tam nastavení, změnit jim tam heslo, a rozbít jim tam nastavení, změnit heslo na Wi-Fi, cokoliv. A takže samozřejmě ta otázka je správně položená. Nicméně podle mě spíš tady to je něco, co by mělo být položeno těm firmám, které tyhle ty zařízení vyrábějí. Já jsem nedávno četl článek na téma bezpečnost IoT a výsledkem toho textu, nebo na konci toho textu vlastně autor zkonstatoval, že ten stav je tristní, že dneska společnosti chrlí na trh spousty zařízení, aniž by se skutečně někdo zajímal o to, jak jsou zabezpečené. IPsec IPv6 světě byl sice kdysi součástí standardu, nicméně vzhledem ke složitosti konfigurace a prakticky asi k nemožnosti konfigurace takových technologií jako IPsec vzdáleně, možná by to šlo, nicméně taky to nikdo nedělá u těch IoT krabiček. Rozhodně ty krabičky sami o sobě se nestarají o, nebo nemají na sobě většinou žádný firewall nebo žádný rozumný firewall. Já jsem spíš příznivcem toho mít firewall na těch koncových uzlech a snažit se ho nedávat na routery, protože ten router vlastně nikdy sám o sobě nemůže dobře vědět, co ten zákazník bude nebo nebude chtít otevřít za spojení. V návaznosti na tohle se v IPv4 světě objevilo UPnP, které z klientské stanice je schopno routeru říct, chci, abys mi otevřel tenhle ten port. No a tak router poslušně otevře port. Nezajímá se, kdo se ptá, takže když se zeptá nějaký škodlivý kód, tak škodlivý kód má otevřený port a útočník zvenku se k němu stejně může dostat. Takže spíš z tohle důvodu jsem zastáncem toho zabezpečení na těch koncových uzlech a tudíž ta otázka by spíš měla směřovat na jejich výrobce. No. Ještě tady byla otázka k té přednášce, jaké je vaše zklamání ze způsobu zavádění IPv6 UPC? My se toho UPC dneska nezbavíme. Já samozřejmě nechci říct, že to je zklamání, protože je to rozhodně pokrok po těch letech a jsem za to rád, že se to hýbe. Trošku mě mrzí, že prostě ten způsob zavedení pro stávajícího klienta je tak problematický a že těch možností, jak tu službu využívat, je málo, v podstatě jenom jedna, nebo jsou dvě, buď vás přepnou zpátky na IPv4, anebo budete mít možnost využívat IPv6 DS Lite, ale jenom na routeru, který bude mít režim router a jinak máte smůlu, ani si ten IPv6 prefix neposunete k sobě. Shodou okolností s tím kompalem, to je to zařízení, které umí 1,2 gigabitu k vám. Mám zkušenost takovou, že to zařízení občas začne ztrátovat 50% paketů z ničeho nic. Standardně po dní běhu, když vypnete, zapnete tlačítko, tak po dní běhu začne ztrátovat pakety v řádu jednotek procent a nedá se s tím nic udělat. Vůbec nic, podle všeho je to nějaká vada firmwareu, Intel se k tomu staví tak nějak, no nestaví se k tomu nijak, takže to zařízení prostě nemá v tuhle chvíli šanci na opravu tohle zvláštního stavu. Bohužel je to to nejlepší, co IPC nabízí z pohledu toho, co můžete mít, když chcete mít tu nejvyšší službu, tak si prostě musíte vzít na ten kompal. A já mám tu smůlu, že jsem chtěl tu nejvyšší službu, takže platím nejvyšší službu, mám router, který ztratuje pakety. No. A ještě navíc nebude možnost využívat s ním IPv6 v režimu bridge. Mrzí mě to, je to škoda, ale věřím, že se to zlepší. No. Doufám, že to nebude trvat dalších 5 let.
Mimochodem, tohle je velmi zajímavá otázka. Proč v T-Mobile USA to jde a v T-Mobile CZ ne? Je to vždycky o lidech. V T-Mobile USA jsou jednotky lidí, které to táhnou dopředu. Ten standard 464 XLAT je vlastně jenom kombinací existujících bloků, existujících technologií. A nicméně dotlačil ho do podoby toho RFC člověk z amerického T-Mobile. U nás bohužel jeden zajíc toho moc nezmění a já jsem teda soukromně jsem, můžu říct, že jsem před odchodem z T-Mobile byl za generálním ředitelem T-Mobile panem Vašinou a seznámil jsem ho s tím, že prostě pokud s tím firma něco nezačne dělat, tak T-Mobile hrozí, že ztratí zákazníky, a zejména ty velké, tam by to mohlo bolet hodně. A jeho překvapení, když jsem mu řekl ty náklady, kolik by to zhruba stálo, říkal, já nevidím důvod, proč to neděláme, prostě proč jsme se do toho už dávno nepustili. Takže ta podpora na úrovni nejvyššího top managementu by třeba i byla, pokud by tam někdo přišel a aktivně to začal tlačit. Ale jeden zajíc je málo, no. Bohužel. Ještě tady je dotaz, jak to bude s IPv6 služeb Viahome je služba, která je bývalá tý systémácká služba. Je to Ethernet až do bytu, v podstatě FTTB. To znamená, do baráku je dotažená optika, dole někde ve sklepě je switch. L2 switch trošku chytřejší. A v tom switchi je problém. Ten switch, zhruba polovina těchto switchů by se musela vyměnit a to jsou náklady a samozřejmě už to tady dneska padlo, IPv6 neprodáte a není tam ten tlak z pohledu těch biznisových zákazníků, takže tam se bojím, že ta služba doumře tak, jak je teď. Dokonce T-Mobile ani nijak nepropaguje. Víc si myslím, že to je služba, která by měla budoucnost v těch rezidentních komplexech. Je schopná nabídnout gigabit, možná symetrický gigabit a tudíž mít tam IPv6 by dávalo prostě smysl, ale ty zařízení to neumí a zase ta podpora a ten tlak ze strany zákazníků, těch významných zákazníků, ne nás posledních, protože Tašek tam samozřejmě není. No. K bezpečnosti O2 a další provideri při nasazení IPv6 blokují příchozí spojení s internetu. Opravdu? Zaznamenal jsi to? Já jsem mluvil. Moment. Dobrý den, Hruška opět. V podstatě při zavádění O2, když O2 zavádělo IPv6 na ADSL, tak v podstatě měli přednášku na pracovní skupině NIC.cz, kde jsme právě diskutovali o bezpečnosti a z jejich strany mi bylo řečeno, že blokují veškerá příchozí spojení na IPv6 prefixy a na základě klientovo přání mu příchozí spojení spolí. Moje zkušenost je teda opačná. Já jsem měl DSL linky s IPv6 2 asi na 2 týdny před rokem a myslím si, že jsem se s tímhle nesetkal a měl jsem standardní setup. Ale možná to tenkrát tak dělali, možná prostě zjistili, že ty útoky tam nejsou, a nebo třeba blokují jenom vybrané porty. Tady v souvislosti s tímhle mám zkušenost, že třeba UPC mi aktivně oznámilo, že na mé veřejné IP adrese 4 běží remote desktop protokol a že mi ho zablokují, pokud se neozvu do 14 dnů. Což na druhou stranu může být dobře, protože ten protokol tam prostě může někdo nechat otevřený a i když na Windows bez hesla se standardně nepřihlásíte, může tam být díra, kterou někdo zneužije tím, že prostě to bude otevřené a bude to nezaplatovaná mašina, takže vyloučit se to asi nedá, ale já tu zkušenost taky nemám, stejně jako Andra U2. Já jsem se dostal teda jako odvojkový připojce jenom párkrát a to spíš jako remote support někoho, když někdo si pořídil router Turis a nějak mu to právě dobře nefungovalo, což se ukázalo, že zevně byl ten carrier grade nad právě, ale dostával jsem se přesně SSHčkem právě na tu IPv6 adresu a rozhodně ten člověk o nic nežádal. Takže je možné, že to tak bylo v tom roce 2012, že to spouštěli, ale je možné, že to pak přehodnotili. Stejně jako v tom roce 2012, že to spouštěli, pokud se nepletu, tak to dávali pouze novým zákazníkům a pak to nějak spustili i těm stávajícím. Po 2014 se to začalo spouštět všem, to také shodou okolností, to, co zmínil pan Satrapa, ten rozvoj v roce 2014 byl tažen tím, že O2 zavedlo IPv6 všem svým zákazníkům z pohledu sítě, z pohledu těch klientských modemů, samozřejmě pak jenom tomu, kdo to uměl, a tým byl spouštěl IPv6 na DSLku. To byly hlavní tahouny tady z pohledu IPv6 u nás, od té by se téměř nic nestalo, až teď se z větších operátorů přidává UPC.
Tak, výborně, tohle jsou všechny dotazy, které byly pro tebe, ale nicméně ještě poprosím, jestli byste mohl chvilku zůstat a pomoct mi a ostatním vám, kdo se chce zapojit do diskuze s těmihle čtyřmi otázkami. Já bych to teda tady uzavřel a už nepřijímám žádné další otázky, protože ještě nás čeká zábavná anketa na konci, takže prosím vás, ještě neodcházejte. Je možnost třeba pomocí DHCPV6 rozdělit i O2 dodanou 64 a oželet slák a mít pouze DHCPV6? Ano, je to možné. Nebude nám tam fungovat Android, protože Android se rozhodl, jak jste slyšeli, že prostě DHCPV6 podporovat nebude. Ostatní zařízení v zásadě, dejme tomu ano, ale rozhodně lepší je hlasovat peněženkou a říct, že si to nenecháte jít bezvá, když je tady ta možnost na prostě tu linku překlopit T-Mobile a to. A máte to, jenom si musíte pohlídat ty závazky. To by asi tak. Jak nejlépe získávat a ukládat? Tohle je velmi častý dotaz. Jak nejlépe získávat a ukládat vazbu Mac a IPv6 v případě privacy extension? Jak ji vytáhnout například v Linuxu? IP-6 NAGH. Ale co na to říct, ale jak to dělat systematicky? Ano, to vám taky řeknu, na to existuje utilita, která se jmenuje Addr Watch. A je to takový rozšířený ARPWatch, který ARPWatch to dělá na čtyřce, kde mapuje IPv4 adresy k sobě, k MAC adresám, a Addr Watch tohle samé umí pro IPv6 adresy. Takže třeba na Linuxu to můžete dělat tak. Na ostatních zařízeních jinak. Třeba Wi-Fi, slušné Wi-Fi kontrolery vám to zapisují do accountingu, takže stačí to na Radius serveru logovat a máte tam tuhletu vazbu taky vloženou. Samozřejmě lepší je se těmhletěm situacím vyhnout a... Ale nejde to vždycky, no. Někdy prostě sdílený segment musí být, jako třeba tady konferenční Wi-Fi, asi těžko bude samostatný segment pro každého účastníka. Lze v praxi, jo, tohle je otázka, kterou poslal zřejmě Michal Halenka úplně na začátku a upřímně řečeno nevím, komu by byla vhodná a neznám na ní odpověď, protože neznám, jaké jsou problémy s Jumbo rámci na IPv4. Je tady někde Michal Halenka? Ne, sleduje vzdáleně. Výborně, díky. Tak co podle té otázky by řekl, že většinou je problém v tom, že máte uzavřený MTUčko na 1500 na většině zařízení, kdy v podstatě spousta dneska zařízení umí v rámci IPv4 jumbo framey do 10 000. Někde jsou povolený, někde jsou zavřený, takže většinou to vyhně někde po cestě na nějakém zařízení na té 1500. U té IPv6 by to mělo ochránit kontrola MTUčka na začátku spojení. Nicméně kontrola MTUčka nefunguje třeba v UDP, že jo? Takže tam... Když se paket nedoručí, tak se v UDP zahodí samozřejmě, tak. Protože UDP je negarantované tak, spojení. Tohle jsme myslím, že řešili tady osobně, takže jenom ve zkratce, jsou možnosti dvě, můžete buď to si založit Lira, jo, otázka zní, jestli teda jako když máme sem nějaký vesnický ESP a někdo mi dodal konektivitu /48 a já to chci rozdávat lidem, jak jsem tady řekl, že to je zakázáno, tak se toho někdo chytil. Takže můžete donutit toho svého upstream providera, aby vám nikoliv přidělil, ale alokoval, dělal alokaci a v té alokaci vy pak budete přidělovat. Problém je, že to je stále na jeho zodpovědnost, takže to nebudou chtít dělat rádi. Další věc, co můžete, že musíte se dát dohromady s jinými spolky a založit si Lira společně a ten příděl /29 si rozdělit třeba na 8/32, což je pořád dostatečné množství adres. Další možnost je, že to pro vás udělá ten upstream provider. V každém případě prostě, když chcete přidělovat adresy někam dál, nesmí být ve stavu assigned, musí být ve stavu allocated. Kdybyste pořád nevěděli, napište mi třeba mail, já vám to vysvětlím podrobně. A tohle je asi otázka ještě na tebe, Radku. Budeš radši na IPv4 nebo na IPv6? Já už jsem se zařídil, zaplatil jsem si WPS Free a tam mám veřejnou IPv4 adresu i nějakou šestkovou konektivitu, takže jsem schopen tunelovat to, co chci zvenku, případně touhle cestou, pokud mi UPC nabídne možnost používat bridge a DSLite router na mé straně. Takže preferuji touhle cestou. Tak, děkuju. Tím bych uzavřel diskuzi a teď tady máme takový pokus o interaktivní hlasování. Takže bych vás poprosil, abyste vzali do ruky nějaké své mobilní zařízení, telefon, počítač, něco takového. Otevřeli si to Slido, které tady propagují celý den. A možná, když vás tak vidím a když vidím, jak to tady nefungovalo s tou Wi-Fi, tak možná přepněte na LTE, pokud máte možnost, protože to tady bude fungovat asi líp.
A to, jako to je problém, to je obecný problém. Slido ani taky nemá šestku, nebo má? Já už ani... Hele, Slido má šestku, to jsou věci. No, oni mají šestku dokonce. Tak to jsem ani nepředpokládal. No, a teďka tady, ano, teďka tady projedeme tady ten poll. Zatím máme 9 odpovědí, to není úplně moc. Takže jsem zvědavý. A jako, proč tam vyhrávám já? A výborně, tak. Tak, jako, myslím si, že samozřejmě problém je v takové hlasování je problém, že někdo bude poslední, no, ale tak já si myslím, že i ten, kdo je tady poslední, tak to nemusí znamenat, že to bylo nejhorší, to tak prostě vyjde, že jo, jako nemůžete mít víc než 100% v součtu. To máte pravdu. Já jsem tam totiž zaškrtnul možnost, že můžete vybrat víc přednášek najednou. Ano, ano, tak jsem se sám nachytal, vidíte, používám to poprvé, takže příště už budu vědět. Myslím, že jsem vás nechal maximálně 3 přednášky vybrat. 68, 69, tak zkusíme dát aspoň 100. Prosím? 4 odpovědi, jo. Tak zkusíme ještě, no, tak vypadá to, že tutoriál byl velmi úspěšný, to jsem rád. Já jsem rád, že jsme se tady takhle sešli v takovémhle počtu. Jsem rád, že se vám to líbilo. Jsem rád, že nejsem na prvním místě, protože to bylo podivně. A 96, až to bude 100, tak to asi ukončíme, abychom se tady nezdržovali a dáme, ano, 100. Je tady 100. Tak jo, nebo chce ještě někdo hlasovat? Přičte? Ne? Dobrý? Tak jo, zastavuju hlasování a děkuji vám moc krát. My to rozhodně použijeme jako feedback do budoucna. A mám tady ještě druhou a to bude vůbec takové zajímavé, protože ono je to strašně těžké takovýhle seminář připravovat. Je strašně těžké, když napíšete call for papers, ozve se vám jeden, to byl ten optimistický případ loňského roku, nebo se vám ozve 0 lidí, to je ten letošní případ. Jo. Takže je to docela těžké, musíte opravdu za těmi lidmi jít a musíte je prostě přemlouvat. A takže to, co tady vidíte, jsou ti, kteří moje přemlouvání vzali a byli tak ochotní a připravili si přednášku a přišli. Za to jsem strašně rád. A tím pádem bych tady rád bych slyšel, kterým směrem se vlastně zaměřit v nějakých případných dalších ročnících. Zatím vám nemůžu slíbit, že nějaký další seminář bude. Nicméně já osobně bych byl rád, kdyby se to povedlo a příští rok 6.6.2018 jsme se tady zase mohli sejít. A rozhodně mě, no tak jakože chceme slyšet IPv6, to mě celkem nepřekvapuje, to není úplně, aha, ono se z toho dělají slova. No. Takže chcete něco jak a chcete IPv6, já tady vidím trošku líp, než to vidíte vy totiž. Aha, já možná tady zkusím vypnout takovou věc. Jo, teď to bude takový jako spíš chat, takže teď to možná uvidíte trošku líp. Já bych možná jednu věc, mě by strašně zajímalo, jak to dopadlo s IPv4.5 a od pana Podrmaňského, ten tu dneska asi není. Pan Podrmaňský tu není a pan Greger už odjel, ale třeba pokud příští rok budou k tomuhle mít, jestli se to někam posunulo dál, protože já jsem se na to dneska vzpomněl. Jestli k tomu mají RFCčko, třeba ve stavu propost nebo draft. Protože je ta technologie, já nevím, jestli to je 2 roky nebo 3 roky, strašně zaujala a od té doby se vlastně neděje vůbec nic, půl roku po té přednášce se to objevilo na webu, ale jinak nic, no třeba to bude nástupce IPv4. Napiš to do toho. Nebo respektive nemusíte to psát nutně do toho, ještě jsme vás taky poprosili o vyplnění formuláře klasického SurveyMonkey na konci na adrese ipv6.idem.cz, případně pošleme vám e-mail po akci s tímhletím. Takže pošleme vám e-mail, to je to, co jsem chtěl říct. Já to tady nechám běžet a ještě tady s dovolením, jo, Radku, děkuju, asi můžeš se ještě tak posadit, jestli to. Děkujeme. A na úplný závěr, já tady otevřu tu přednášku z rána.
jsme teďka na té, v té fázi diskuze a já tady mám závěrečné shrnutí, takže pěkná věc od registrace nemám. Takže od registrace jsem dostal informaci, že vás přišlo 291, což je krásné číslo, já vám za to moc děkuju. Je to 80% zaregistrovaných, což je tak zhruba odpovídá tomu, když děláme akci, která je zdarma. Máme tady ten interaktivní feedback, co jsme teďka zkusili. Jo, vidím, že pořád běží, takže za to vám děkuji. Ty věci, ty zkazy z toho slida, jo, doufám, že mi to schodíte. Rozhodně zpracujeme. Jak jsem už říkal, je velmi obtížné ten program sestavit, je velmi obtížné ho udělat nějakým způsobem, najít něco, protože když v tom světě IPv6 jste, tak vám připadá, že se vlastně za ten rok vůbec nic nezměnilo. Ono se možná za poslední 3 roky vůbec nic nezměnilo. Takže vám se jako dozvědujete k takové náladě, jakože asi nemá cenu vůbec, jako co bychom o tom pořád říkali do kolečka to samé. Na druhou stranu, když vidím, kolik přijde začátečníků, tak mě to zase naplňuje takovým přesvědčením, že možná říkat to samé není úplně špatná věc, protože někde se to ty lidi dozvědět mají. Tak, pak tady mám ještě jednu věc, která se mi tak nějak nikam nevešla, ale strašně rád bych vás na ní upozornil, protože se to trošku míchá s tím, co jsme tady probírali. A to je ta funkčnost na IPv6 only síti. Existuje nástroj, který se jmenuje NAT64 check, nemá žádnou hezkou doménu, ale když to dáte do Google, tak najdete hnedka 2 instalace. Já se pokusím nainstalovat 1 instanci i na CESnet, ale zatím tam není, zatím se to nepovedlo. A tohle je funkce, která pokud máte web a máte ho na dual stacku, a třeba máte smůlu, že doma máte jenom IPv4, tak vy vlastně nejste schopni zjistit, jak ten web váš vypadá pro někoho, kdo přijde a má jenom IPv6. A nebo jak ten web vypadá pro někoho, kdo je na tou sítí, která má nad 6.4, DNS 6.4, kde by mělo fungovat všechno, ale z těch praktických důvodů, když tam třeba máte hardkodované IPv4 adresy, tak to prostě nefunguje. No a pár chytrých hlav se dalo dohromady a splodili takovýto webový tester, který udělá to, že tam zadáte doménové jméno a on na to doménové jméno pošle 3 samostatné virtuální servery. Jeden má jenom IPv4 konektivitu, druhý má jenom IPv6 konektivitu a řídí je právě za NAT64, DNS64 a nechá je udělat screenshoty těch stránek. A pak máme takhle zobrazí vedle sebe. Já jsem tady našel takový zrovna hezký reprezentativní případ, kdy stránky, to jsem našel úplně náhodou, kdy mi přestalo fungovat IPv4 konektivita a zjistil jsem, že nemůžu zabukovat autobus za boha, přestože ty stránky normálně fungují, tak stránka jízdenky regionjet.cz je dual stacková, ale natahuje objekty ze stránky studentagenci.cz, která je pouze IPv4 only. Takže vidíte třeba docela zásadní rozdíl, že zatímco tady ta IPv4 verze standardní vypadá takhle nějak, tak IPv4 verze vypadá trochu jinak, chybí tam zrovna ta žlutá část, kde se vybírá, odkud kam chcete jet. Ale jako tohle je problém, že na to velmi těžko přijdete. Málo kdo si postaví lab s IPv6 only, s NAT64. Je to prostě příliš složité na to, aby se to mohli kontinuálně testovat. Tenhle ten otevřený, je to celá open source aplikace, kterou si můžete sami nainstalovat. Ale hlavně už je to nainstalované, takže vy tam jenom zadáte URL a okamžitě vidíte, takhle to vypadá na IPv4. Ze 74% se to shoduje s tím, jak to vypadá na IPv6. Dokonce, když na to takhle najedete myši, tak se vám zobrazí jakoby rozdíl těch obrázků odečtení od sebe. A takhle to vypadá na NAT64. Vidíte, že tam je 97%, čili funkčnostní na NAT64 není problém. Máte tady ještě z kontrolu nějakých věcí jako ping, dlouhé pakety, krátké pakety. Můžete se dokonce podívat na ty jednotlivé zdrojové kódy, ty resursy těch jednotlivých stránek. Takže tohle je věc, která mě velmi zaujala. Takový nástroj jsem čekal leta a teď už konečně je k dispozici, takže proto ho takhle ukazuju, protože si myslím, že speciálně pro vás, co třeba děláte nějaký web, tak je to určitě velmi dobrá pomůcka. No a poslední věc před rozloučením, kterou bych vám chtěl říct, je, že CESnet samozřejmě pořádá i další akce, nejenom seminář o IPv6, takže já tady mám pozvánky sesbírané, jednak co všecko dělá sdružení CESnet. Doporučuji vám sledovat stránky sdružení CESnet, případně
případně se přihlásit k odběru newsletteru, kde tyhle ty informace jdou. Takže budeme mít třeba naše forenzní laboratoř bude pořádat forensic analysis training, čili training na to, jak dělat forenzní analýzu, velmi zajímavá věc. Budeme pořádat takzvaný CEF workshop Customer Empowered Fiber, čili skupina sítí, které jsou založené na temných vláknech a zákazníkem na svícených vláknech. Bude tady workshop 11. 12. září. V září taky bude seminář EduID.cz, federované identity, jak jsem říkal. V říjnu, jakožto měsíci kybernetické bezpečnosti, pořádáme Security Fest, což je taková odpolední akce zaměřená na běžné uživatele počítačů. Učíme je, jak se bezpečně s těmi počítači chovat. Budeme mít taky seminář o službách a infrastruktury někdy na podzim, to be announced, datum, ještě nevíme. Máme v zásobě školení od NS, které děláme průběžně, když je zájem. Připravuji usilovně školení od IPv6, takže i takovéhle věci jako v menším samozřejmě řídku, kde budou víc interaktivní. No a každoročně v únoru pořádáme seminář o bezpečnosti, takže ten další nás čeká v únoru 2018. To jsou akce Sdružení CESnet. Ještě mě dovolte, abych vás pozval na akce, které se konají tady kolem a týkají se podobné věci. To znamená, máme hnedka za dva dny začíná PyCon. Pokud znáte programovací jazyk Python, tak to je velká akce tady v Praze. Za pár týdnů doslova na Slovensku v Bratislavě Open Source Weekend, taky s významnou českou účastí, takže pokud máte třeba chuť cestování na výlet, tak můžete tam. Hned o pár dní později CZNIC pořádá svoji tradiční akci IT17, takže když se vám něco nezdá na routu turist, tak si to schovejte a tam jim to řekněte všecko. No a v říjnu, tradičně první víkend v říjnu, Linux Days, velká akce tady na FIT-ČVUT, no a měsíc potom OpenAlt, takže pokud máte třeba jste zaměření na tyhle ty Linuxové konference, open source operační systémy, tak tohle je možnost. Tak a tím já jsem vyčerpal úplně všechno, takže děkuji vám, že jste vydrželi až do konce. Slidy budou na webu, záznamy taky, samozřejmě jen co je AVCčko se stříhá, tak budou na webu akce, můžete se k tomu vrátit. Chtěl bych po vás vyplnit tu anketu, najdete ji na ipv6day.idem.cz, případně dostanete e-mailem odkaz. Máte někdo něco, co byste ještě chtěli říct tady před plénem? Nikoho nevidím, takže ještě jednou díky moc a zase někdy. Naschledanou.